Já mám otázky pro všechny hosty stejné. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Prouze? Konečně jsem si to zasloužil, že tady můžu být. Máte představu, na co se teda Jan Prouze bude ptát? To nemám představu, nebo takhle, samozřejmě pořád sleduju a doufám, že se to bude točit aspoň maličko kolem sportu a olympiády. Myslím si, že i trošku zapůsobily moje nalakovaný nechty na ty olympiády, že se o tom jako hodně mluvilo, tak si myslím, že jsou tady ty dvě věci, které bychom se mohli dotknout. Možná se mě zeptá na nějaký rodinný klan, dejme tomu, tak myslím si, že tady ty tři věci, těch by se mohl dotknout, ale když ne, tak nevadí. Kdybyste vy měl otázku na Jana Krause, jaká by to byla? Jaká by to byla, jestli by si někdy nechtěl u mě v Nymburce zkusit projet na kánoe? Poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady před natáčením na BTM? Úplně upřímně jsem jako lehce nervózní, protože člověk, když je v neznámém prostředí a nikdy vlastně jsem na tom červeném kauči neseděl, nebo před chvílí jsem si to byl samozřejmě vyzkoušet, ale až tam budou ty lidi, ty světla, tak samozřejmě ten stres asi nějaký jako lehký bude, ale já doufám, že budeme na nějaký stejný vlně a po pár vteřinách to dopadne a bude to super pokec. Já vám děkuji za odpovědi, přeji příjemný večer, ať se vydaří. Děkuji moc. A gratuluju. Děkuji za gratulaci.